Так, ребята, привет. Здесь у нас две основные планки, которые делает Duotone. Это клик, это траст планки, да, вот это основные две. Что, не понимаешь? Ты вole, камо, my jsme v Čechách. Ty vole, ty si tady zase rozděl svoji věc. Dámy a pánové, v tomto videu si představíme dva rozdíly u barů Duotone. Máme tady Click Bar a máme tady Trust Bar. A čím se liší? No čím se liší? Klasika, Trust Bar, jak asi všichni kajteři znají, normální bar a Trust a Click Bar má právě ten klik. U kliku je výhoda, můžeš říct ty třeba výhodu v češtině, poprosím. Zkusím. Zkus. Výhoda Click Baru, že je to čistý, je to jednoduchý a to trimování na rozdíl od Trust Baru. V Trust Baru máte tu šňůrku na trimování. Tady se to trimuje, tady tím systémem dělá to takový klik, takže to slyšíte a právě z toho pochází i ten název. Jo. A základním rozdílem je, že zkracujete na rozdíl od Trust Baru, tady se zkracují nebo se prodlužují řídící liney. Jo, když u všech ostatních barů se zkracují nebo se prodlužují ty nosné šňury. Já bych ještě chtěl říct, že vlastně ty nepotřebuješ koukat na tu dílku té liney, kterou si vytahuješ, protože ty na tom baru máš takový jakoby displej, kde máte značku červenou a ta se vám vlastně pohybuje po tom baru. Takže vy přesně vidíte, jak to máte utáhnutý. A další velkou výhodou toho click baru je to, že ten click bar je udělaný tak, že vám automaticky rozmotá ty nosné šňury. Jo? Takže pokud děláte kite loopy nebo backrolly, prostě nějaké triky s rotací, které vám zamotávají ty nosné šňury, tak co udělá ten click bar? Jo? On vám uděláte například kite loop, jo? Ty nosné šňury máte zamotané, ale jak to rozmotáváte, tak ten bar automaticky otáčí ten rotohead, automaticky rozmotává ty nosné šňury, takže vždycky a máte to rozmotané, nemusíte to vůbec řešit, můžete dělat pořád backrolly, nebo frontrolly, nebo kite loopy pouze na jednu stranu a vždycky ten bar budete mít krásně, krásně rozmotaný. Tak ještě vám ukážeme jeden způsob, jak se smotává click bar, nebo respektive jak to dělám já. Vytáhnete tady tu část, tu the power lineu, vezmete šňůrku od toho horního floateru, ty nosné šňury, jo, a ten dolní flouter necháte volný. Tady to přelomíte a když jdete nahoru, vezmete i tuhle tu poslední šňůrku od toho dolního flouteru, zase přelomíte a jedete klasickou osmičkou. Já bych jenom chtěl říct, že vlastně když jste u moře, je dobrý ten click bar jednou za dva, za tři dny prolejt vodou. Prolívá se tím způsobem, že vy vlastně ten click odděláte a prolejte ho vodou. Sladkou vodou, ne slanou, jo? Tak. Když máte namotaný šňůry na baru, vememe sichrovací gumu, která je na konci toho baru, přetáhnete přes ty liney a ten bar už se vám nerozmotá při transportu.